Jedu přesně podle not, které zde mám, ale nerad bych vás o to připravil. Máte slovo. Tak dámy a pánové, pane místopředsedo, já jsem se na vás hrozně těšil, protože jsme se tady měsíc neviděli, nebo já jsem vás měsíc neviděl, a já jsem jenom velmi stručně jenom chtěl říct nějaké datumy, tak jak to probíhalo, stručně ten obsah, aby jsme věděli, o čem tady budeme mluvit, a v zásadě my budeme hlasovat pouze o jednom pozměňovacím návrhu kolegy Karla Haase. Pokud jde o ty datumy, tak jsem ten zákon přišel, Varlo předložila sněmovně 4. května s tím, že organizační výbor 19. května se usnesl a určil zpravodaje mě a že to půjde primárně do hospodářského výboru jako garančního výboru. Čtení proběhlo 15. 6. první čtení, garanční výbor 24. 6. připravil usnesení, doporučil poslancům, to byl tisk 213/1, ústavně právní výbor to též udělal 27.6. 2.9. garanční výbor přijal usnesení s tím, že tam jsme dopodrobna probrali všechny pozměňovací návrhy, které jsme předtím probrali i na podvýboru pro ochranu spotřebitele, kde původně padalo několik pozměňovacích návrhů, Karel Haas jich předložil 4, pak ještě jeden kolega, teď mi vypadlo to jméno, vlastně po tom druhém čtení nebo k druhému čtení se přihlásil Karel Haas pouze k těm 3 pozměňovacím návrhům, které najdete pod čísly 1184, 1186, 1187, s tím, že on teďka za chvilku asi vystoupí a k těm dvěma se odhlásí. Druhé čtení potom proběhlo tady 8. září tohoto roku. O co v této věci jde? Vlastně se tady mění 2 základní zákony. Zákon o ochraně spotřebitele na straně jedné a občanský zákoník ve znění pozdějších předpisů. Kdybych to měl vzít skutečně velmi stručně, byť já jsem sliboval v prvním i druhém čtení, že bych rád, aby jsme udělali kolem toho nějakou osvětu, protože v momentě, kdy ti spotřebitelé nebudou vědět, že mají zvýšená práva, tak se vlastně nemají čeho domoci. Tak ta ochrana je poloviční. Já přesto jsem kolegům slíbil, že jsem to výrazně proškrtal, takže já udělám jenom takový telegraficky to, jenom projedu. Pokud jde o zákon o ochraně spotřebitele, tak se tam řeší dvojí kvalita, to znamená výslovně se zakazuje uvádět na trh výrobky, které mají rozdílnou kvalitu od výrobku nabízených v jiných členských zemích od stejné firmy. Zvyšuje se ochrana spotřebitele v online prostředí, tak aby on poznal, že jaký je rozdíl, když je tam nějaká nabídka, která je reklamou, nebo vyjde z vyhledávače na základě reklamy, anebo vyjde na základě parametrů, které on zadal. S tím souvisí zákaz falešných recenzí. Znovu opakuju tady na mikrofon, že se to týká ty recenze pouze na těch webových stránkách těch firm, které to nabízejí, nikoli všude, jak se mě někteří spotřebitelé ptají, tam je to neuhlídatelné a tam by vlastně docházelo k možné manipulaci z hlediska konkurenčního boje. Dále se zlepšuje postavení, snadnější přístup k nápravě u obětí nekalých praktik, kde dokonce v momentě, a co je ta nekalá praktika, ta spočívá v tom, že ten spotřebitel vlastně učiní rozhodnutí na základě nějaké, když to řeknu, jakoby finty, bez které by takové svoje obchodní rozhodnutí neučinil. V takovém případě lhůtu má 90 dnů na odstoupení od smlouvy. Stejně tak se zvyšuje, prosím pěkně, a to je docela důležitá věc, máme před Vánocemi, takže to se bude týkat spotřebitelů, tak je dobré, aby tady zaznělo, prosím pěkně. Ochrana proti umělé navyšování cen při slevových akcích. U slev bude třeba uvádět nejnižší cenu, za kterou byl ten výrobek prodáván posledních 30 dnů. To jsou takové ty finty, že tam máte minus 40%, ale ve skutečnosti se to ten výrobek za to nikdy neprodával, anebo třeba jenom na oko a prodává vám to ne ta konečná cena, ale vlastně to procento, které ukazuje vlastně tu obří slevu, která láká
k tomu nákupu. Pokud jde o některé ty další věci, já vynechávám, protože vás nechci zdržovat. Pokud jde o tu novelu občanského zákoníku, což je vlastně druhá noha této změny, tak tam se prodlužuje, tam je asi nejdůležitější, jestli tam prodlužuje doba na odstoupení od smlouvy uzavřené mimo provozovnu, to je typicky podomní prodej, ze 14 dnů na 30, což si myslím, že je docela důležitá věc. A co je zásadní a k čemu se asi vyjádří Karel Haas a já potom při tom větším detailu těch pozměňovacích návrhů bych mohl o tom mluvit, je, že vlastně bude nově povinnost ty smlouvy po telefonu potvrzovat písemně. A tam jsme se domlouvali s ctěným kolegou Karlem Haasem, že tam budou tři pozměňovací návrhy, které to upřesní. Já mu teďka předám slovo, on řekne vlastně, co bylo asi obsahem. Já bych řekl, že my jsme se na jednom zcela shodli, kdy já jsem se k tomu pozměňovacímu návrhu připodepsal. To je to, co tam máte teďka v systému a bude to jediný pozměňovací návrh, o kterém budeme hlasovat. A pak jsou tam další dva, s kterými já jsem víceméně souhlasil, protože cílem ochrany spotřebitele je, aby to bylo efektivní. A ty dva se týkaly, řekněme, výjimek toho, kdy má dojít k té písemnému potvrzení toho telefonického uzavření té smlouvy, a ty dvě výjimky za mě logiku nějakou dávaly, protože se to týkalo smluv, kterou už máte uzavřenou s tím dodavatelem, anebo tam, kde ten spotřebitel zcela jednoznačně dal nebo výslovně dal najevo, že chce, aby byl kontaktován tím obchodníkem. Nicméně respektuji, že došlo k nějaké dohodě s ministerstvem průmyslu a o tomto pozměňovacím návrhu se hlasovat pravděpodobně nebo určitě nebude. Stejně tak je tam ten pozměňovací návrh 1187, kde pan poslanec Haas vlastně upřesnil, kdy má dojít k ukončení té smlouvy, kde tam vlastně doplnil za mě podle mého názoru pro spotřebitelskou větu, že to má být v téže formě nebo v přísnější formě, v jaké byla uzavřena ta smlouva. Já totiž narážím často na to, že v momentě, kdy tam je napsáno, že to má být prokazatelně, že odstupuje od smlouvy před tím podnikatelem, tak ti spotřebitelé často nevědí, co je toto prokazatelné odstoupení od té smlouvy, a to důkazní břemeno je na nich. Kolega Haas tam dodal, že to má být v téže formě nebo v přísnější, což mě přišlo jako takový výčet, který by mohl být vodítkem pro spotřebitele, že když něco uzavřu telefonem, tak to také telefonem mohu ukončit, anebo písemně, což je přísnější. Nicméně podle ministerstva průmyslu to by to nespadalo pod tu evropskou směrnici, takže ani o tom hlasovat nebudeme. Já vás tady jako zpravodaj o tom informuju, že jsme skutečně šli do detailů každého paragrafu. Budu rád, když schválíme pozměňovací návrh kolegy Haase a můj pod tím číslem 1184, a když potom schválíme i tamhle dalších kolegů, a když potom schválíme zákon jako celek. Já vám v tomhle tom velmi děkuju za spolupráci, takhle si myslím, že by to mělo fungovat napříč ministerství, napříč koalicí, opozicí i napříč výbory a podvýbory. Já vám děkuju za pozornost, za toto úvodní slovo. Tak já děkuji. A do rozpravy se přihlásil pan poslanec Karel Haas. Vážený pane předsedající, vážené kolegyně, vážení kolegové, děkuji mnohokrát za slovo. Já na přání mnohých z vás budu výjimečně stručný na Haase. Vidíte, že to říkám s úsměvem. Já si myslím, že opravdu sněmovní tisk číslo 213 byl po věcné stránce pro všechny zájemce o spotřebitelské právo velmi detailně probrán na podvýboru, na hospodářském výboru, což jsou ty platformy, kde se mají vést ty detailní debaty. Takže já opravdu tady v zásadě řeknu jenom dvě organizačně technické věci. Za prvé, v souladu s paragrafem 64 jednacího řádu stahuju pozměňovací návrhy podané po čísly
1186 a 1187. Naopak, a to je za druhé, chci poprosit o pokud možno co nejširší průřezovou podporu pozměňovacího návrhu načteného pod číslem 1184. Je to společný pozměňovací návrh můj, kolegy Patrika Nachera a kolegy Michala Zuny, aby to tady takto zaznělo. Toť vlastně z mé strany vše, protože opravdu chci vyhovět té vaší prosbě o maximální stručnost při projednání tohoto bodu a jak říkám, vše věcné zaznělo na podvýboru a na výboru. Děkuju mnohokrát. Tak já děkuji a dívám se, jestli někdo ještě má zájem vystoupit v rozpravě. Nikdo už se nehlásí, čímž tedy rozpravu končím. Je zájem o závěrečná slova? Není. Případně závěrečná slova navrhovatelů, respektive zpravodajů. Pan Nacher, pan Haas, nikdo nemá zájem. Můžeme tedy přistoupit o hlasování o pozměňovacích návrzích a poprosím tady pana zpravodaje garančního výboru, aby nás seznámil s procedurou hlasování a poté tedy přednášel jednotlivé pozměňovací návrhy. Před hlasováním k ním sdělil stanovisko. Takže dámy a pánové, tady zaznělo stažení pozměňovacího návrhu 1186, 1187. Já jsem se tady radil s legislativou. My bychom o tom hlasovat de jure neměli, ale je tady nějaké zvykové právo, že i o tom stažení, když probíhá ve třetím čtení, že bychom o tom hlasovat radši měli. Já nechci, aby potom u takovéto normy, která je nekonfliktní, vznikl nějaký problém, takže jestli s tím je souhlas, tak vzhledem k tomu, že nejsou návrhy legislativně technických úprav, jestli na mě paní kolegyně z legislativy kýve, jestli můžeme tedy, že bychom pro formu tedy odhlasovali, že jak návrh pozměňovací 1186 pana kolegy Karla Haase, tak návrh 1187 on bere zpět, a my to odhlasováváme a pak bychom šli na ten pozměňovák, který tam regulérně je a pak už je zákon jako celek. Ať opravdu neuděláme chybu, mně přijde ty dvě hlasování, zaberou 2 minuty, ale je to nějaké zvykové právo, tak jestli legislativa, je to tak. Podle jednacího řádu to být takhle nemá, nemusí tedy, ale pojďme to dodržet. Tak já rozumím tomu, co jste říkal, to znamená 1186 a 87 si odhlasujeme, že nikoliv a poté půjdeme k pozměňovacímu návrhu 1184. Tak pokud tedy můžeme zahájit hlasování, já jsem už před chvílí gongoval, ještě raději jednou přivolám kolegy a ti, kteří přichází do jednacího sálu, tak jednou ještě zdůrazňuji to, že budeme nyní hlasovat o 1186 pozměňovací návrhu 87, kde panuje shoda na tom, že vyřadíme tyto pozměňovací návrhy a teprve poté budeme hlasovat o 1184, což je návrh, na kterém je všeobecná shoda. Je to čistě jenom z důvodu takových, aby jsme se vyvarovali jakékoliv případné chyby. Takže já zahajuji hlasování o pozměňovacím návrhu 1186. Kdo je pro? No jako, že ho vyřazujeme, jo? Že ho vyřazujeme. Pro vyřazení, tak, ano, pro vyřazení. Pro vyřazení. Nebo stažení. O stažení. Takže hlasujeme o stažení tohoto návrhu. Kdo je pro? Kdo je proti? Bylo to hlasování 129, přihlášeno 132, pro bylo 124, proti nikdo, přijato, takže 1186 je vyřazen. A totéž budeme teď hlasovat o 1187, kdo je pro vyřazení tohoto pozměňovacího návrhu? Stažení. A jedná se o hlasování 130, přihlášeno bylo 132, pro bylo 125, proti nikdo, výsledek přijato. A nyní můžeme... Tak, teď tu máme pozměňovací návrh 1184 poslance Haase, Nachera, Zuny, který mění v paragrafu 1844b, v zásadě se tam mění slovo individuální jednání na individuální obchodní sdělení. Je to o tom, kdy kontaktuje podnikatel, spotřebitele, popis té situace, že to není jednání, ale je to obchodní
sdělení. Stanovisko hospodářského výboru je, že doporučuje. Stanovisko ministra? Ano, souhlas. Ano, děkuji a já zahajuji hlasování. Kdo je pro? Kdo je proti? Hlasování 131, přihlášeno 132, pro bylo 125, proti nikdo, výsledek přijato. Tak a teď bychom, pane místopředsedo, měli hlasovat o zákonu jako celku. Doufám, že jsem nic nevynechal, je to tak? Je to tak. Já tady přednesu návrh usnesení. Poslanecká sněmovna vyslovuje souhlas s vládním návrhem zákona, kterým se mění zákon číslo 634/1992. Sbírky o ochraně spotřebitele ve znění pozdějších předpisů a zákon 89/2012 sbírky občanský zákoník ve znění pozdějších předpisů podle sněmovního tisku 213 ve znění schváleném poslaneckou sněmovnou. A já zahajuji hlasování. Kdo je pro? Kdo je proti? Hlasování 132, přihlášeno 130, pro 129, pro bylo 123, proti nikdo, výsledek přijato. Konstatuji tedy, že s návrhem zákona byl vysloven souhlas. Prosím, ještě dvě věci musím správně... Děkuji za spolupráci. Děkuji. Přečtu ještě pět omluv a...